Dobrý den, přátelé, dáme si příkladek na geometrickou posloupnost, ale než se do něj pustím, tak protože už jsem natočil dvě videa, u kterých jsem úplně zapomněl vám říct, že se chystá kurz na řešení diferenciálních rovnic. Velmi intenzivně na něm pracuji, teda respektive už je natočený. Jediný, co mě zbývá, je nějak to softwarově zpracovat, aby to bylo hezčí, přidělat tam titulky a uploadnout to na web. Takže kurz diferenciálních rovnic velmi brzo bude k dispozici. Tak, pokud se na to díváte, no, co je teďko, červenec je, ne, nějaký. Tak, já si myslím, že do konce července 2014 už ten kurz bude na webu, jo? Tak, dobrá, máme geometrickou posloupnost, samozřejmě až to vyjde, že jo, tak na to udělám takovýto zase ohlasní, nebo ohlašovací video. Tak, máme geometrickou posloupnost. V té geometrické posloupnosti součet prvních tří členů je 13 a podíl třetího a prvního je 9. Takže, jak si to napíšu? A1 plus A2 plus A3 je 13, že jo? A A3 ku A1 podíl třetího a prvního členu je 9, jo? No. A máme určitě první člen a kvocient, jo? Tak. Co s tím budeme dělat? No, vyřešíme tuhle soustavu rovnic, ne? Asi. Než to budu dělat, že jo, tak teďkonc mám tady dvě rovnice o třech neznámých, A1, A2, A3, jo? Tak to by se mi řešilo blbě. Páč, by mi tam jaksi jedna rovnice chyběla. Takže si ty A1, A2, A3 přepíšu pomocí A1 a kvocientu, abych získal jenom dvě neznámé. Takže já se napíšu i takhle bokem, že jo, tak A1 je A1, že jo, tam není co přepisovat. A2 je A1 krát kvocient, že jo. A A3 je A1 krát kvocient na druhou, jo. No, teď to tam nacpu, ne, dosadím, to znamená A1 plus A2 je A1 krát kvocient plus A3 je A1 krát kvocient na druhou se rovná 13. A tady dostanu co? Tady dostanu A1 krát kvocient na druhou lomeno A1 je 9. Jo? No a jsem skoro hotovej, že jo? Proč? Protože tady se mi zkrátí A1. Dostávám, že Q na druhou je 9. To znamená, že pozor, jo, Qčko může být plus a nebo minus 3. Jo? Q může být plus nebo minus 3. Po odmocnění, že jo. Tady udělám co? Tady si vytknu A1. A1 rovná se. Teda ne A1 rovná se. A1 krát závorka, že jo. 1 plus Q plus Q na druhou se rovná 13. Vydělím to tou závorkou, abych získal A1, ne? 13 lomeno 1 plus Q plus Q na druhou. No a teď bude teda otázka, jestli Qčko bude 3 anebo minus 3. Jo? Tak, když Q bude 3, když Q je 3, tak potom A1 bude kolik? Q je 3, jo? Jsme říkali, že 9, 10, 13. 13 děleno 13 je 1. Potom A1 bude 1. Ovšem pokud Qčko nebude 3, ale bude to minus 3, tak A1 bude 9, minus 3 je 6, plus 1 je 7, 13 sedmin, jo? Tak pak by A1 byla 13 sedmin. 13 sedmin. No, a jsme hotoví. Sválně vyzkoušíme, jo? Když by byla ta první varianta, A1 bude 1 a Qčko bude 3, tak A1 je 1, A2 je A1 krát Q, to znamená 3, a A3 je 9, jo, zase krát 3. Dohromady to dává 13 a podíl třetího a prvního členu je opravdu 9, jo? Tak. Když by to bylo 13 sedmin,
a minus trojka, tak první člen by byl, se tady udělám víc prostoru, první člen by byl teda 13 sedmin, druhý by byl minus třikrát víc, že jo? To znamená minus 3x13x3, teda 3, minus 3x13, no, 39, jo? Takže minus 39 sedmin a další by byl minus 39 sedmin krát minus 3 je plus, že jo, 117, jestli se nepletu, nebo něco takovýho, kdyby to bylo 40, tak je to 120, ale to má být o 3 mín, že jo. Takže 117, jo, 117 sedmin, jo, by byly, že jo, ty jednotlivý členy. Toto by součet tohoto by měl být správně 13, jo, tak schválně. 13 sedmin plus 117 sedmin je 130 sedmin minus 39 sedmin je kolik? 91 sedmin. A 91 děleno 7 světe divce je 13, jo? Takže to bude taky fungovat. No, takže máme dvě řešení, buď to kvocient trojka a první člen jednička, anebo kvocient minus trojka a první člen 13 sedmin, jo? Ty dva kvocienty, že jo, ty vyplývají z toho, že tady mám podíl třetího a prvního členu, to znamená, že mi z toho vyleze Q na druhou, že je 9, jo? Kdybych tady měl třeba čtvrtý a první, tak by mi vyšlo Q na třetí, je 9 a už by to nešlo. Jo? Nebo druhý a první, tak by mi vyšlo, že kvocient je 9. Jo? Tak už by nešlo, neměl bych tam ty dvě varianty, jo? Plus nebo minus. Ale protože mám podíl lichej lomeno lichej, nebo bych měl sudej lomeno sudej, to je jedno, zkrátka vyšla by mi tady, kdyby mi tady vyšla sudá, jakákoliv sudá mocnina, no tak mám víc možností, že jo. Tak to je všechno. Přátelé, mějte se krásně. Čau.